Městská část Praha Vinoř je opět o krok blíž k realizaci moderního zimního stadionu. Zastupitelé totiž schválili finanční pomoc, bez které by zdejší radnice nemohla zadat projekt. Jedná se o dotaci 3 milionů korun na projektovou dokumentaci pro stavební povolení. Spoluúčast městské části je 1 milion korun, což je 5% našeho rozpočtu. Radnice už v minulosti představila veřejnosti hrubou studii areálu. Na tu dostala od magistrátu dotaci ve výši 750 tisíc korun. Celkem vyjde stavba areálu na zhruba 200 milionů. Pro občany Prahy to znamená, že budou moct chodit sportovat, rodiny s dětma, školy a široká veřejnost neregistrovaní hráči. A já myslím, že to je velice dobrý projekt s plaveckým stadionem, se zimním stadionem a pomůže to všem celé Praze. Areál bude sloužit například i lidem z okolních Satalic nebo Kbel. Pokud ho hlavní město postaví, půjde v této lokalitě o třetí největší stadion v historii Prahy. Městská část přišla před dvěma lety s ideí, že chce postavit u sebe nejprve to bylo otevřené kluziště. Potom se to začalo projednávat s okolními městskými částmi a pan starosta z Vinoře přišel s návrhem uzavřené zimní haly nejenom pro sport, myšleno ten extraligový hokej, ale naopak pro ty takové ty menší družstva, pro ty normální hobíky ve sportu. Městská část Praha Vinoř se navíc bude moci vrátit k hokeji, který tady má hluboké kořeny. V minulosti hrálo zdejší družstvo třetí nejvyšší soutěž. Natálie Forsterová, Televize Praha.